Čau, já jsem Syneček 11 z Gamekeepers.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Farming Simulator 15. V minulém díle jste viděli. Ty krása, 430 tisíc, to je drahý, ale koupíme ho. To bude muset umejt tohle, protože to je špinavý jak svině, ale radši tam na to dal postřik. Možná, že hnojivo by jsme mohli. Nevím, jestli je na to nějaká omezená rychlost teďko, no, ale ono to stejně koukám, moc rychle nejde, takže ono to je totiž do kopce zároveň i ono se to nezdá takhle z tohohle pohledu, ale ono je to dost do kopce. Jo, takhle, cože? No tak to je drsný, to můžeme takhle složit. V dnešním díle nás tady čeká sklizení naší úrody, která nám už asi hodně brzo dozraje. Zatím už je to v hodně pokročilém stavu a počkat, tamhle máme ještě něco, nebo počkej, já tam radši se podívám blíž. Tadyhle jeden pruh ještě nemáme úplně dozrálej, ale tadyhle, jo, tady už to všechno máme. Jo. To jsme všechno už sklidili, tak to je v pohodě. A my jsme vlastně si zpomalili čas, takže já ho zase zrychlím. Ale někdo mi psal, myslím, že jsme zapomněli někde ještě něco. Jo, tadyhle, že jsme snad zapomněli ještě zasít, nebo něco takovýho. No jo, my jsme se ještě nezaseli. Na to jsem úplně, já bych pravdu řekl, zapomněl, takže to hned uděláme v tomhletom díle. Takže kde máme ten traktor, ano. Jinak, jak jsem se ptal vás v minulém díle, k čemu je tadyhle ta trubka nahoře u tadyhle tý kultivátoru, já nevím, co to jmenu. Tak jste mě říkali, že, a psali do komentářů teda, že to je jenom na ozdobu tadyhle, aspoň ve Farming Simulatoru 15, že to prostě jenom, aby to vypadalo realističtěji, ale že v reálu prostě se to používá zřejmě na naplňování tadyhle tý vlečky. Tak, a já teď nevím zase kam jedu, jsem se zase zakycel a potom jsem zapomněl odbočit, nevadí, tady se otočíme a pojedeme zpátky a projedeme to. Jedeme teda na to pole 23 nebo kolikátka to je pole a tam to určitě zasejeme. Skultivovaný to naštěstí máme, takže to je v pohodě. Tak, a jedeme tady. No, tenhle ten traktor to zvládá úplně v pohodě. A já radši zapnu majáčky, ať je to jakože jistější, ať to jako je všechno v pohodě, ať si nikdo nestěžuje. Musíme pak sezbírat vajíčka, to pak uděláme. Dáme za úkol tam zasívat a tadyhle tomu traktoru a zatím budeme sklízet vajíčka. Dost jste psali do komentářů, aby jsme třeba se věnovali i nějakým zvířatům a tak, aby jsme třeba pěstovali krávy a tak. A to si myslím, že bychom určitě mohli, protože nevím, jak moc to bude vynášet, ale při větším množství kráv by to celkem i vynášet asi mohlo, ale minimálně, i kdyby to moc nevynášelo, tak ať si prostě vyzkoušíme tam různý ty možnosti. A dal bych taky, nevím jestli v tomhle díle, ale v nějakém díle bych určitě rád zkusil nacházet mince, protože stačí najít 10 mincí s tím, že myslím, že jsme se dívali, že máme už 5 těch mincí a potom se nám už zobrazí na mapě. Takže díky tomu už to, potom to nebudeme muset vůbec už nějak řešit. Každopádně jsem bych nedal řepku, počkej. Já se podívám. Jo, tadyhle, počkej. Podíváme se, co se jak vyplatí, to bylo. Kecám. Jsem už matenej. Kecám. Kde to bylo? Počkej. Já jsem úplně normálně zapomněl, protože to už je pro mě trošku díl, co jsem to nehrál zase. Protože jsem to natáčel předtím. Jo, dobrý, dal jsem to dobře, okej, nebudem to řešit. Brambory jdou nahoru ku podivu, ale jinak nejvíc se vyplatí. Zdá se. Pšenice jde dolů. A ječmen, ten si drží pořád tak nějak cenu. Takže asi klasicky se vyplatí nejvíc ječmen, jako to je tak nějak vždycky. Počkej. Ale jo. Ječmen se nejvíc vyplatí. Tak jo. No, vypadá to tak dobře. Není tam až tak velký rozdíl, ale jo. Tak budem pěstovat ječmen. Teda, počkej, řekl jsem to dobře. To jsem řekl kravě. Jo, dobrý, v pohodě, já jsem si teď nebyl jistý. OK, tak tady nějak zajedeme. Musíme tam, no tak to jsme si nenajeli úplně. Já radši udělám otočku ještě. Počkej, já jsem to dal vlastně dolů, co? Tak já to zvednu, ať se to tam zbytečně znova nekultivuje. Ještě by se nám nějak rozhodili ty brázdy tam. Tak pozor. Tak, já si myslím, že ono totiž, jak to je na dvě části ta vlečka, tak se s tím hůř najíždí, ale dobrý. Tak a teďkon bychom mohli zapnout secí stroj. Ano, Bčko.
On to vlastně bude zároveň teda, ať chceme nebo ne, tak to prostě bude zároveň i znovu kultivovat, ale to nevadí, no. Protože ono to prostě dělá oboje zároveň, se nedá nasadit jenom to nebo to, takže to bude dělat zároveň oboje, ale to vůbec ničemu nevadí. Ale jde to rychle jako, tadyhle s tím strojem to opravdu jde rychle a je to fakt jako stroj jako svině. Jsem tak, to musí mít sílu. Schválně, ale mají to fakt promakaný, že to fakt je udělaný tak, že každý to kolečko, nebo teď to tak možná není, ale předtím mi to připadalo, že to je opravdu, že každý kolečko na tu brázdu jednu vychází, ne? Počkej. Ale jo, vypadá to, že to fakt tak vychází. Já myslím, že to fakt vychytali, jakože to je detailní, že to není prostě nějak zhruba, že by to vyšlo, ale že to je fakt je takový detailní a promakaný tohle. A že to dobře všechno vychází. Tak jo, každopádně, tenhle má práci, tadyhle ten nemá práci, ani nebude. Tak, ok, postaráme se o ty slepice, já jsem se chtěl přenést co nejblíž. Tak a postaráme se o ty slepice, to určitě musíme, protože jsme se zase nestarali. Teda ono to postarat se o slepice znamená v našem případě jenom pozbírat vajíčka. A on je tady docela dost těch vajec. No. A je jako docela hodně teda. Ono ty vajíčka se neprodají asi nějak, za nějak extra moc, ale jako přece to tady nenecháme jen tak se válet. Ale už je jich tady opravdu dost těch vajec, no. Já nevím, jestli třeba když je jich tady moc, že by se další už nemohli objevovat nějak, určitě nějak omezený to být musí. Ale nevím, jak moc omezený to je. Ale předpokládám, že aspoň nějak omezený, že to je. Nevím ani, jestli jsou nějaký určitý místa, na který se ty vajíčka objevují, anebo jestli to je fakt náhodně, že se to objevuje kdekoliv. Jo, to nevím. Jinak tady už asi nic není, ne? Já se podívám tadyhle, nic. Vypadá to, že nic a tadyhle. Asi taky nic, no. Tak OK. Tak to vypadá. Ty asi snad jenom kvůli farmingu zvýšen citlivost, protože mi připadá, že u farmingu je hrozně nízká ta citlivost někdy. Každopádně, nebo aspoň s tou myší, co teďka používám. Dobře, no tak jo, tak já myslím, že jsme pozbírali asi všechny vajíčka, že už tady žádná není. Já si myslím, že ty slepice by v pohodě úplně, počkej, my jsme se vlastně předtím říkali, že by v pohodě utekli, no tudy, že jo. Úplně bez problémů by tudy utekli. A oni jsou hodní, oni tam chtějí zůstat, ono se jim tam líbí prostě, ono jim je tam dobře, jak proč by utíkali, že jo. Žrádlo, bez práce, akorát jim se bereme vejce, ale to je tak všechno, ten takový poplatek. To je taková oboustranná spolupráce, oboustranně výhodná spolupráce, takhle. Každopádně zkusíme hledat ty mince, zatímco se nám to tam bude kultivovat. A já nebudu nastavovat, aby nám tam dozrávalo něco, protože nechci, aby nám to uhnilo a ono to potom jako bude úplně v pohodě, si myslím. Nebo spíš, aby nám to uschlo, to nechci opravdu. Takže tohle je asi ta studna zřejmě, do které potom máme jít, až budeme mít všechny ty mince. Že pak snad budeme mít všechny ty sila, že bychom potom měli díky tomu naplněný, až se sbíráme úplně všechny mince. Ale stačí nám 10 mincí mít k tomu, aby, já se tady porozhlížím úplně všude možně, ale tady jsme už, tady byla mince, ale tu jsme už asi vzali, ještě se podíváme nahoru. Tak, tady už asi nic není. OK, tak přeskočíme. Dobré. A já předpokládám, že budou ty mince na různých takových místech, jako jsou třeba nějaký obydlený, jako třeba já nevím. Tamhle třeba, že se tam dá zřejmě prodávat vlna, pokud to vidím dobře na té mapě, tak tam si myslím, že by taky mohla být nějaká mince a u různých takovýchhle budov, že by mohly být mince. Podíváme se teda schválně. Čekat, OK, podíváme se teda schválně. Tadyhle jsem se chtěl podívat, tadyhle, jo máme to tady vlastně. Mince, ne. To není ono. Jo, tak to bylo tady. Taky ne. Kde byly ty mince? Sprana, no to jsou vajíčka, 22 vajec, tak to je taky docela dost teda jako. Tak hleda, že by to bylo tadyhle, ale já myslím, že to bylo... Já jsem docela nějak zmatený teďkon, strašně, počkej. 9, no to jsem věděl, ale no ičkem, OK. A přitom to není tak strašně dlouho, co jsem to nehrál, no, nevadí. Protože jsme se na to tady dívali, že jo, a já prostě to teďko nemůžu záhadně najít. Tak tady to zřejmě teda není, ale vím, že jsme se na to někde dívali. Počkej, já vím, co mě tadyhle chybí, Ne, to, tak to mám aktivovaný, dobře, tak já nevím, F2 nic, tak já nevím, já jsem totiž, počkej, tak to uděláme následovně. A ty mince, kde to bylo napsaný do AE? To je divný, no to je jedno, tak,
Tady to prostě bylo. Tady to je, já jsem prostě slepý, já jsem to neviděl. OK. 5 jich máme, opravdu jich máme 5. Tak jo, jsem to prostě neviděl, jsem to nějak přehlídl, no to je jedno. Každopádně tady určitě nějaká mince bude. Bych se fakt divil, kdyby tady nebyla. To je úplně jasný, minimálně někde na střeše třeba nebo tak, tak určitě bude. Takže stačí nám 5 mincí, to si myslím, že by se mohli v pohodě najít a pak už nám to právě bude ukazovat na mapě, takže pak už ty další mince nebude problém najít. To je sice dost zjednodušený oproti předchozím farming simulátorům, protože tam to vůbec neukazovalo, protože ve všech snad dílech farming simulátorů bylo něco, že se mělo hledat. Ať už to byly petlahve, nebo co to tam bylo, podkovy, nebo prostě různé věci. Dá se nějak vylézt na tu střechu vůbec? Možná, a jde to i bez traktoru, já už jsem chtěl tam přistavit traktor, ale ono to možná vůbec nemusí být tady, jo. No, tak to jako. Se podíváme možná ještě spíš někam traktorem, to bude asi lepší. Zajedeme někam třeba tímhle traktorem, ne autem, to bude nejlepší. Ale tak se teda podíváme, jak mu to jde. No, ten to bude mít docela brzo poměrně. Ale zkusíme zajet třeba, už vím kam zajedem. Tam to vypadá, že by mohlo něco být. Tadyhle, jako i tadyhle, ale tam myslím si, že jsme se kolem toho jako udívali už dost, ale jako to neznamená, že by tady ještě nemohlo něco být, protože asi až tak detailně jsme to zase neprocházeli, takže jen tak zběžně to projdeme, jestli tady náhodou něco neuvidíme. Ale jako asi nic, nějak tady nic moc nevidím, takže předpokládám, že už asi nic. Možná někde na střeše nebo úplně skrytý. Ale tak uvidíme. Každopádně určitě podle mě bude něco tadyhle doprava, když pojedem, to je, nevím co už tady je. Nějaká restaurace zdá se nebo co. Tak myslím si, že tam by mohlo, počkej, tady se dají vzít mise odsaď. Tady jsme snad nebyli vůbec. No tady jsme určitě nebyli. Já myslím, že jsme tady vůbec nebyli, tak tady bude mince určitě. Jestli nebude ani tady mince, tak to bych se fakt divil. Za těma paletama jsem docela čekal, že bude. Ale prostě my jsme se vůbec, ale vůbec tadyhle na to místo vůbec nepodívali. To se docela divím, protože já myslel, že jsme to už projeli úplně v podstatě celou tu mapu, ale tady prostě jsme nebyli. Takže tady jsou mise dost blízko. Tak se podíváme. Kukuřice. No to je úplně prostě, jako někdo mi psal, že se dá i třeba získat takhle, že se dá prostě získat třeba fakt nějakých 600 tisíc za tu misi. Ale tady prostě zatím máme nějaký úplně nic moc, nějaký 5100 a tak. Možná, že když bychom splnili ty horší, takže se nám tam odemknou lepší. Je to dost pravděpodobný, jo, ale když tak uděláme někdy jindy, teďkon nechce se mi kvůli 5000 zpěstovat kvůli tomu kukuřici, navíc na to nemáme ani stroje a všechno, takže to by se nám zatím moc asi nevyplatilo, ale třeba tam někdy bude nějaká výhodnější, nebo někdy, když zrovna budeme mít třeba ječmen a zrovna to budou jako tam vyžadovat v té misi, tak bychom to mohli přijmout a zrovna to jako prodat tam a splnit tím tu misi. Tady jsem fakt čekal teda, že bude mince. Zase jsem čekal, že tady bude mince a zase nic. Tak to nevadí. Tak to vůbec nevadí. Tak schválně, počkej. Aspoň, ono jsou dost dobrý tyhle ty různý mince, protože díky tomu vás to jakoby v úvozovkách nutí si tak jako prozkoumat ten svět, takže my jsme tady na spoustě místech vůbec nebyli a takhle si díky tomu to fakt prozkoumáme a uděláme si nějaký turistický výlet. Taký drifty tady zase. Wow. Jsme už dost dlouho nejeli s tím pick-upem, co tady schválně? I u takovýhle boudy by mohlo být prostě něco. Na spoustě místech by něco mohlo být prostě, no. Tady teda nic nevidím zatím. On to právě může být kdekoliv, takže on je to poměrně těžký najít potom, no, něco takhle. A zkusíme schválně se podívat sem, protože, o, tak tady prostě něco být musí. To je úplně jasný. To bych se strašně, ale strašně užíval, kdyby tady nic nebylo. Tady taková cestička, to je hustý, tadyhle. To tady jsme taky nebyli, vůbec. Tady jsem ani já mimo natáčení nebyl. To teda ani předtím na tamto místě, tam taky ne. Každopádně tadyhle, hej, počkej, co to je tady? Nějaká taková nemá to jakože, no to by bylo trošku velký, já jsem chtěl říct, jestli to není jakože úl, ale to je kravina. On tak působil ze předu, jak to tady mělo jakoby víc, to vypadalo jako by tam bylo víc dvířek takových, ale nebo oni tady jsou dvoje dvířka, ale to je spíš asi zatlučený dveře možná, no to je jedno. Každopádně prostě asi něco tam buď žilo, nebo někdy žije, nebo výjimečně žije, nebo něco takového. Ale je to fajn tadyhle, tak se podíváme ještě tadyhle. Na tu cestu. Jo, tady je takováhle cesta, tady jsme taky nejeli nikdy, ne?
Jo, to je, jo, možná tam turisme jeli, počkej, já to vezmu druhou stranou. No, ten to bude mít poměrně za chvilku, fakt. Jo, to už je tak zaprasený ten stroj. Na tomhle poli se to strašně zaprasí všechno. Tak on je to docela poměrně dlouhý, jo, ale jako i tak. A možná bychom si mohli koupit i nějaký větší pole, to jste mě navrhovali. Já se možná pak podívám ještě na ten komentář, co mi tam někdo z vás psal, protože mi tam někdo z vás navrhoval přímo nějaký pole. Že se jako dost vyplatí. Tak se podíváme, když tak na to potom a uvidíme. Jo, to jsme zase dojeli na svou farmu, co? To nevadí jako, to ničemu nevadí. Tak a podíváme se zrovna tadyhle, protože v okolí té farmy by to mohlo být docela dost taky ještě. Jasně, jako mohlo, ale to bychom to museli najít. Tak zatím teda jako nám moc štěstí nepřálo v hledání těch mincí, ona určitě existuje nějaká mapa. Ale já si schválně nechci nacházet tu mapu, když jako nám zbývá jenom 10 toho, teda vlastně 5. Celkově 10, ale jenom 5 stačí toho najít a potom nám to prostě bude ukázat na té mapě, tak to jako si myslím, že je zbytečný se dívat na nějakou mapu nebo tak. To radši ať si to hezky najdem prostě. Tak pozor, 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 dobrý. Asi tady jsme se vlastně dívali, tam jsme se dívali, tak zajedeme někam dál trošičku, to bude lepší. To je dobrá cesta, dobrý způsob, jak se tam dostat taky. Docela jsme si to celkem vyměřili, ale jenom celkem. Možná zajedeme do města potom, tam by toho mohlo být docela dost, tam je docela baráků, sice to bude asi tam docela těžký hledat zase, protože když je tam víc těch baráků prostě, tak to tam tím pádem bude i jako víc možností, kde by to mohlo být schovaný. V obchodě by to taky mohlo být jako, ale říkám, tady je taky docela asi poměrně dost různých míst, kde by to mohlo být schovaný, takže tady úplně nevím. Tak se podíváme dovnitř, já mám dojem, že se dají dovnitř, že jo. Tak ne, tak to jsem se spletl, počkej, tak to možná bylo. Ještě za první se teda podíváme pořádně tadyhle. Nic, ok, ok, ok. Je, my jsme si ještě nevzali tohle, já jsem to úplně zapomněl, no jo. To by jako nebylo na docela na škodu si to vzít taky někdy. Že by v nějakém pick-upu třeba bylo něco schovaného, to asi ne, co to jako asi nehrozí. Ale já mám dojem, že se dalo jít dovnitř někde, ne? Nebo to si zase pletu s jiným farming simulátorem, já už to mám docela bordel. Tak se podíváme trošku z nějaký jiný strany. Jestli se náhodou nedá nějaký jít dovnitř do prodejny. Když byly takový otvírací dveře, ne, automatický. To fakt bylo asi v tom předchozím Farming Simulator. Já si to nějak začínám plést, nevím vůbec proč, protože jsem ho poměrně dlouho nehrál, ten starší Farming Simulator. Nevím. Vodopádu jsme byli, že jo, tam jsme vzali jednu minci už určitě. Ale tam je nějaký dům. Tady jsou tedy nějaký domy taky, ale my se podíváme tady na ten dům. Protože tam určitě už něco bude. Tam prostě musí. V těch vodopádech tam jsme už byli. Vyloženě, opravdu v nich jsme byli. Říkám to správně, přesně tak. Ale tadyhle prostě mince bude. Víme, že zaparkujeme slušně, celkem. Tak. A podíváme se. Protože tady. Tady už prostě bude mince. Nemáš minci? Nemáš minci, chlape? Ne? Protože ne. Může mít po žebříku. To asi ne, co? Já, to je škoda. To kdyby na jedný z těch plošin, ale tam se nedá jít po tom žebříku, to je škoda, já jsem to čekal, že... Počkej. To jen tak vypadalo, to nejde. Teď jsem se tam záhadně zasekl, ale už se nemůžu vyhnout ani náhodou, takže to asi byla jen nějaká chybička, nějak záhadně jako, ale asi jako to nějak jako nejde. Tady teda taky nic není. Na stole třeba vyklidně nějaká mince být mohla nějaká. Ale to je prej možná na nějakých skrytějších místech a mezi automata taky nějak nevypadá, že by byla nějaká mince. Ona může být klidně teda třeba na plotě, jo, klidně úplně. Klidně na plotě třeba, nebo... Tak nějak různě, no. V podstatě kdekoliv, no. Ale tak mám ještě jiný nápad, kde by... Počkej, co to tadyhle je za barák? Tam vyjedem. Alebo tam vyjedem pěšky, ale ne, to vyjedem. To se zvládne. Tak jako... Docela dobrý pick-up, tak by to mohl vyjet, ne? Jo, celkem to jde. Celkem to zvládá, ku podivu. Tady, jo, to je jenom takováhle stodola, tak to asi jako moc... Ale tady je nějaký most. Tak tam by teoreticky... Podíváme se, tam by mohlo něco být, na nějaký mince. V každý by... fakt tady je mince, dobrý, tak jsme... Já jsem ji teda ani neviděl, ale on ji sebral, takže to je dobrý. Ještě, že to nemusíme nějak potvrdit jako klínou přesně na tu minci třeba nebo tak. Tak máme jednu minci, super. Dobrý teda, aspoň něco, tak
to asi nebude úplně hned blízko další, předpokládám, protože asi úplně blízko u sebe nebudou, i když jako mohli by klidně taky jo, ale spíš předpokládám, aj, tak se podíváme schválně tadyhle do města. Tadyhle. Hele, počkej, tadyhle. Mlín. No tak tam musí být, aspoň někde úplně, někde blízko. Dá se dostat vůbec nahoru na ten mlín, ale zdá se, že asi ne. Ono teda takhle nějak by to určitě... Je? Hustý, já jsem nic zase neviděl tu minci, ale... Teď se nám to docela vedlo, já jsem tušil, že tam bude nějaká, i když to jsem tušil víckrát a stejně nám to nějak moc nepomohlo, ale... Jinak dobrý, jinak dobrý. Tam úplně stejný pick-up byl. Úplně naprosto stejný. Tady možná vysedneme a půjdeme pěšky. To budeme mít větší šanci, že něco najdeme, nebo že si něco všimneme, nebo tak, než když to proletíme autem, přece jenom. Že aspoň projdeme tady po městě. Ono to klidně může být za obyčejným barákem, ale já si myslím, že to spíš bude u nějakých takových zvláštních míst, že to nebude jen tak u nějakého baráku obyčejného, jako taky může být, ale myslím si, že jsou tam, některý jsou prostě lehčí určitě a některý jsou těžší, no. A myslím si, že nemusíme sbírat ty nejtěžší z těch, co se nám ještě neukazují na mapě. Třeba tadyhle by klidně mohli, tady je to taky zvláštnější, tak tadyhle by podle mě klidně mohl být, kde mohla být nějaká mince. Asi ne, asi ne. Tak prej ne. Ale tadyhle? Tadyhle je zrovna i budka, třeba takový místa prostě, který vás jakoby nějak zaujmou, že byste tam jeli třeba i normálně. Ačkoliv byste nehledali mince. Tak byste tam třeba jeli, tak podle mě to jsou takový ideální místa na nějaký mince. A tam prostě, wow, tadyhle. Třeba tadyhle mince v tomhle prostě musí být, tadyhle sice není, ale tadyhle ještě jednou to samý. Tak tam prostě musí být mince, to by se úplně mega hodilo. Říkají, že tam není, já bych ji tam dal teda, kdybych dělal tour, protože to by se úplně, možná se říkali, že by to bylo moc těžký, oni to možná dávají spíš na lehčí místa, já možná hledám moc těžký místa, no. Třeba tadyhle, počkej, kanál, ne. Lavička. Ne. Tadyhle u těch misí taky ne. Jen tak se podíváme, jestli tam je. To je to stejný, to je to stejný. Počkej. Pšenice. To není to stejný, to je jiný. To je pšenice. Ale my teď budeme pěstovat ječmen, no. Zbývající čas 0 minut. Aha. Dobrý. To stihneme teda dobře. Hrozně dobře to teda stihneme. No. Ještě se podíváme tadyhle schválně k tadyhle tomu domku, nebo k tadyhle tý, dá se říct, spíš chatce. To je asi buď částečně zapuštěný v zemi, anebo to prostě má sešikmanej strop rovnou. Asi jo, to bude spíš. Ale jako může to mít i jako sklep a tam třeba může být normálně v podstatě další patro, sice tam nemají okna, ale proč ne, že jo? Tadyhle nic. Nebo prostě ve sklepě může mít třeba postel, nebo já nevím, kuchyň, nebo záchod, nebo něco aspoň. Aby se tím ušetřil prostor. Já teď nevím, jestli nejdem dokola. Takže já myslím, že asi jo. Tak ještě se pojáme tadyhle. Že tady to vypadá tak nějak jako zvláštně, že by tady mohlo něco být. Tak zdá se, že nic. Tak to nevadí. Tak se přesuneme zase, jak na tom je... Jo, už to má hotový. Tak ale my se přesuneme ještě tadyhle do jednoho domu, který vypadal docela... Aha, tak to jsem nějak nevyměřil. Do jednoho domu, který vypadal docela zajímavý, že by tam mohlo něco být. Myslím, že to bylo tady. Já doufám, že budu vědět teď, kudy to bylo. To bylo možná tamhle. Možný to je. Tak to vezmeme tadyhle tudy. Úplně na kraj mapy. Tadyhle vypadalo, že něco... Aha, to je asi jenom tadyhle ten... Ne, tak bude to ještě níž, bude to ještě níž. Jo, tadyhle. Jestli jsme tam nebyli. Ale to asi není to, jak jsme tam byli. To je zase nějaká jiná stodola. No... Aha, ale tam se nedá jít dovnitř, no, tam se nedá jít dovnitř, takže předpokládám, že tady asi nebude žádná mince. Žádnou tady teda nevidím. Teda, že by třeba byla zase na střeše, ale... Děkuji, že bychom zase museli líst na každý barák, úplně na střechu, to zase jako úplně nemusíme. Tak se podíváme tadyhle, tadyhle ještě něco, další. Tak tady by ale mohla být mince, jestli to teda není to, jak jsme to prohledávali, ale já myslím, že spíš asi ne. Uvidíme, uvidíme. Ale, mince. Tak tady jsme nebyli určitě. Já vám dám, že to je v každý týhletý stodole. Já tomu říkám stodole, ono to není možná úplně správný název, jako mohlo bychom tomu říkat klidně garáž. Ono si to člověk může využít a chce, prostě přístřešek, no. Jako stodole to není asi nejlepší, úplně když to má děravou střechu teda, no. Takže by vám tam trošku ta sláma navlhla.
Ale jinak jako fajn, jinak jako fajn. Tadyhle to projdeme, hele, no to super, budeme muset to trošku obět tadyhle, protože se tady nějak nedostaneme. Krávy bychom si mohli koupit, já mám docela chuť potom pěstovat i krávy, protože zase to bude něco novýho, určitě to jednou zkusíme, to se nebojte. A myslím si, že hodně brzo, protože to bude zase něco novýho. Co jsme ještě neskoušeli, ale já si myslím, že tady u toho skleníku by mohlo určitě něco být, protože tady je docela jakoby dost zákoutí. Než to dořeknu, tak už najde minci. Jsem chtěl říct, že tady je dost zákoutí různých, že by to tady určitě mohlo být. Něco nějaký mince nebo tak. Klidně by tady mohla být ještě jedna mince, protože tady říkám, tady je toho opravdu hodně. Třeba ještě jedna nějaká víc viditelná, protože tam ta byla poměrně skrytá, i když my jsme ji teda našli rychle, ale aha, se zajímce stromů to víme, to jsme si tady kupovali. Počkej, já se vám chválně podívám, teď se nejsem jistý, jestli se tady dá kupovat, ne, jenom sazenice. Nic víc, jenom sazenice, OK. Tadyhle, že by třeba u týhletý garáže, nebo co to je, tady by mohlo eventuálně něco být. Asi ne, nevypadá to, že by tady něco bylo. Ale to je fajn takový poznávací výlet po těch památkách, fůzovkách, tadyhle, po tom farming simulátoru. Si můžeme tadyhle všechno poznávat. Krásy tadyhle toho města, ej, města, vesnice, prostě mapy celkově. Tak tadyhle by to bylo taky docela skrytý, nebo tadyhle nahoře by mohlo být něco skrytýho, ale nezdá se teda. Tak to nevadí, tak pojedem dál, tam bude větší pravděpodobnost, že něco najdem. Možná ještě se podíváme tadyhle, protože tady jsme se nedívali. Že by to bylo skrytý úplně v tom keři, ne? To je taky možnost, no ale to by bylo už moc podle mě takový. Jako podle té mapy byste to našli, jo, ale jako jen tak, to by byla fakt náhoda asi, že byste to našli. A nebo byste ho tam předem věděli, jaký možnost, no. Tak jo, tak se pojedeme podívat tam, jak se pěstují krávy. To je poměrně sice daleko od toho místa, kde máme farmu. Ale jako... Jo, tadyhle, je to dobře. Já nevím, jestli tady je víc těch míst nebo ne, ale myslím, že ne spíš. Tak je to poměrně daleko od toho místa, kde máme farmu. Ale možná je tam ještě jiný místo prostě, kde se dají pěstovat ty krávy. Hej, tadyhle určitě. Určitě tady bude mince, o co? Tady musí být nějaká mince, prostě to bych se fakt divil, kdyby tady nebyla mince. Nemyslím, že zrovna přímo konkrétně v týdle, ale třeba buď v té druhý stodole. A možná to není stodola, OK, ale prostě je tadyhle v tom přístřešku. Jestli tam budou ty schody. Tady není. Tak to mě docela zklamalo, zatím totiž v každý, včetně tý, kterou máme na farmě, tak tam byla mince. Tak fakt není mince? Není, nevypadá to teda aspoň tak. No, tak to nevadí. Tak to nevadí, tak to určitě, ale bude, já si myslím, že bude asi přímo u těch krav někde, no. To je ještě větší pravděpodobnost. Předpokládám odsaď úroveň naplnění, to asi nebude na mlíko, ne? Já upřímně nevím, ale... Ono to může být i jakoby nahnůj. No, vypadá to, že tady je to, ne, to je úplně co jiného asi, co? No, každopádně někde tady asi jezdí, předpokládám, míchačka, která potom prodává to mlíko. Pokud to je stejně jako ve předchozích farming simulátorech, že jezdí sama míchačka a my nemusíme to vyvážet, to mlíko. Takže nemusíme mít speciální cisternu třeba na mlíko nebo tak. Ale je tam i cisterna, ale to je spíš na močůvku a tak. Tak tadyhle vevnitř, ale tady určitě by mohlo být něco leda, že by to jako nějak bránilo těm krávám, ta mince hrozně, jakože tak by jí tady nedali. A nebo by jim to přišlo, že to je naopak moc na očích, tak by to tady z toho důvodu nedali. A zase, že by to dali úplně někam. No tak tadyhle k tomu stroji by to určitě mohli dát. Nebo dovnitř. Tadyhle ne. Tak prej ne. Tak schválně tadyhle, tadyhle by to mohlo být. To je úroveň naplnění a to je myslím, že je na tu siláž, jo? Že sem dáte tu siláž, já mám dojem, že jo. Mě by zajímalo, co je tohle. Možná není to načištění krav. Možná jo? Já bych řekl, že by to mohlo být, protože mě to působí jak takový ten kartáč, co máte třeba v myčce. Tak mohlo by to klidně být na to, že jo. Ale jako nevím, možná jsem plácnul blbost, ale já si myslím, že by to mohlo být ono. Tak tadyhle teda to nějak nevypadá na mince, moc jsem čekal, že tady bude hned nějaká mince. Ale zatím to na to nevypadá teda. Ona tady je dost pravděpodobný, že nějaká mince je, ale my jsme ji prostě neviděli. To je hodně, hodně pravděpodobný. Tak ještě dáme šanci tadyhle, že se podíváme sem na tuhle stranu. Tadyhle do tohohle vozu, ne. Lisování, tak tohle bude asi na siláž. Předpokládám. Bude spíš, a tam to bude asi jenom tak na trávu zřejmě, to co tam bylo to menší. Tak jo, tak se přeneseme do toho našeho pick-upu.
a podíváme se, ta poslední mince, co potřebujeme do té desítky, tak určitě, když nebyla tady, tak byla buď někde tam, když tam to teda moc až tak nevypadalo. Tak jinak, tak se podíváme, to bych chtěl si koupit, ale my teď peníze docela máme, že jsme si pak měli koupit, jestli budeme pěstovat ty krávy, tak si koupit sekačku. Hej, tadyhle, tam je dost velký, no, tak tady určitě to bude, nějaká mince, to je jistý, třeba na té benzince, nebo tady jsme taky snad nebyli, nebo možná jsme tady projížděli, ale nijak jsme to tady neskoumali, protože jsme sem nejeli jakoby přímo. A tady jsme sem třeba neodbočovali asi vůbec. Mám dojem, že vůbec, no. No, jako můžeme natankovat, ale to nějak moc nepotřebujeme teďkon. To skoro vůbec nepotřebujeme, jsme tady vůbec nepotřebovali za tu celou dobu tankovat. Tak se tady porozhlídneme trošku. Žádná mince zatím? Nic. Nevypadá to. Žádná mince nikde. Nikde žádná mince. Ale hlavně bavorák, tak si přejdeme přes bavorák, dobrý nápad. No, tadyhle to přejdeme pěšky, to je kousíček. Škoda, že se nemůžeme podtáhnout pod tím, tak tadyhle vysoko ten dolejšek, že se tam klidně protáhnete pod tím. Skválně, jestli se zvedne závora i kvůli nám. Ne, to asi jenom kvůli traktoru. To tak tadyhle, tady se prodávají, myslím, že ty močůvky, že jo, předpokládám. Takže tadyhle, bohužel asi nemůžeme vyjít nahoru, tak jsem čekal, že tam bude zase mince, zase jsem čekal úplně něco, co tak není ve výsledku. Tohleto je asi jen tak na ozdobu, tady asi nic ani my nedáváme. Jo, to je na ten bioplyn asi, to je na bioplyn si myslím. S tím jsme se taky vůbec nezabývali. Tak tady by mohla být mince teda jako docela. To by rozhodně mohla. Tady bych se vůbec nedivil, kdyby byla mince. Ono je strašně moc míst, kde by se hodila mince. Protože je tady poměrně i docela detail. A! Ano! Je to tam, opravdu se nám to zobrazilo. Na mapě. Tak díky za ten tip, kdo jste mi to psali, ono z vás to psalo víc lidí. Ale vážně to vidíme teď na mapě umístěný ty. Wow. Ty mince. No jo. OK, ale pro tento let's play to bude všechno. Pokud se vám tady to video ze hry Farming Simulator líbilo, odnoďte video lajkem. Pokud jste informovaný o dalších videích ze hry Farming Simulator 15 a taky celkově o naší tvorbě, tak dejte odběr nebo subscribe dole v popisku videa. Najdete naši Facebook stránku, kterou určitě čekujte, protože tam se dozvíte o nových videích hned z první ruky a taky důležitých informacích. A stejně tak máte dole v popisku videa i naši oficiální stránku, kde se dozvíte informace o tom, co třeba použijeme na nahrávání, na natáčení videí, na úpravu videí a tak dále. A taky máte dole v popisku videa, kdyby vás zajímaly nějaký informace o headsetu, klávesnici a myši, co používám na nahrávání a hraní tadyhle toho videa. OK, já se na vás budu těšit a čau.